Takže ahoj lidi a vítejte u dalšího videa z mého jezení, pití a tak dále, alkoholické nápoje, nealkoholické nápoje a to do vaření, no. Vaření bych se radši ani nevyjadřoval, co se týče tady toho, a to je jedno. Takže tohle je můj nový hrneček, co jsem si vyrobil v práci, vlastně je to bucláček, tady jsem si vyrobil aj pokličku. Původně to byl buclák, že ještě tady je jak kdyby ještě výstupek, takový malinký a s tam se dá pěkně pít, že to má malý okraj, ale mě to prasklo. A navíc mě praskl spodek, vlastně spodek je z talířku. Tohle je původně talířek, malinký na malý hnínký hrneček. No a tohle je velký talířek na koule. Něco jak jsou tady tyhle ty koule, něco podobného. Nebo jak je tady ta koule na ten cukr. Tak. Takže teď si vlastně budu do toho hrnku, musím vyzkoušet, kolik se do toho hrnku vleze kávy. Takže posunu, talířek oddělám, ať ho nerozflákám. Tak, ještě posunu. Tak, umístím hrneček. A umístím kapsle. Jo, tak to stop. Takže až na automatu naběhne zelená, tak to vlastně začne čepovat kávu do toho hrnečku. Trošku naklopit. Takže červená pořád bliká. Takže kafe nastavte na páté políčko a zapněte. Tak uvidíme, kolik se do toho vleze celkem těch dojček hustou kávy. Doufám, že to nebude moc silné, abych neměl se vytřeštěné oči jak minule. I když tohle je velký, tam se toho vejde určitě hodně. Ale zdání může klamat, přece jen co mám ten M4A3E2 Jumbo, ten hrnek, tak ten je, myslím, že ten má větší ten. Takže to je první. Tak, a kam to teďka hodíme? Jo, stejně musím dát, co se týče hrnečky a talířky, domičky. Takže to je první, tak. Dáme druhý. Takže je to jedno, stejně to budu vyhazovat. Teda ne, nevyjazovat, budu to umývat, musím to umýt, všechno a takové. Musím umýt skleničku, musím umýt ty hrnky, musím umýt ten velký hrnek, aby ho mohl zkusit přebarvit, musím umýt tady tyhle, ty pohárky, musím umýt všechno, musím umýt, no. To jo, myslím, že ještě jeden a bude to bohatě stačit. Že ten Jumbo, co jsem dělal ten hrnek, že ten byl větší. Dá se. Takže, tak, zadělat, zapnout. Tyhle hrnky jsou čisté? Ne, tyhle taky nejsou čisté. Ty hrnky, tyhle ty viskovky, no to bohatě stačí, takže 3 stačí na, tak, to mám vypnu, tak to by bylo, výborně, takže si to zase posunu, takže, tak, tady to mám, teď si vytáhneme kakao a osladím si to kakaem, protože cukrem mě to moc nechutná. A to kakao je chutnější, takže.
Tak, jelikož je to velký hrnek, tak a mám to udělané. Tak jo, tak uvidíme se zase u dalšího videa a zatím se mějte.